Ankle lock neboli Achilles se řadí mezi páky na kotník. Nejlépe se do techniky nastupuje ze stoje, kdy soupeř leží na zádech. Jedna soupeřova noha je v oblasti nártu držena v podpaží, zatímco před loktí se nachází v dolní části soupeřova lýtka. Při lehu vzad se současným zajištěním soupeřovy nohy mezi stehny se držené chodidlo dostává do plantární flexe. Vlastní nohou zabraňujeme soupeři se posadit. Před loktí slouží jako opěra při provádění páky a dochází k silnému tlaku na achilovu šlachu, zejména při pootočení před loktí vřetení kosti vzhůru.